Krásný den, já vás všechny zdravím u nového videoreceptu a dnes si společně připravíme dýňové lívance, což může být ideální teďka na podzim, třeba na nějakou víkendovou snídani. Nejdříve si očistíme, rozkrojíme, vydlabeme a potom na kostičky nakrájíme dýni. Dáme ji na plech s pečícím papírem a pečeme zhruba 20 minut na 180 stupňů, aby změkla, ale nebyla nějak moc spálená. Potom ji necháme zcela vychladnout. Můžete si to takhle připravit klidně i den předem. Potom dýni rozmixujeme společně s javorovým syrupem a ovesným nápojem na pyré. V míse smícháme ovesnou mouku, kypřicí prášek a mletou skořici. Všechno to společně zamícháme, přidáme dýňové pyré a další ovesný nápoj a vypracujeme takové hladké těsto na lívance. Potom už jenom stačí pánvičku rozpálit, potřít olejem a vždycky lžící na ní klást těsto, aby vznikly libovolné tvary lívanečků a opéct z obou stran. Servírovat je můžete úplně libovolně, já je mám ráda třeba jenom s nějakým kokosovým dezertem, ovocem, javorovým syrupem, ale můžete použít i jakoukoliv marmeládu, džem nebo oříškový máslo, úplně jak je libo. Tak já doufám, že se vám recept líbil, že vám zpříjemní nějaký pozimní ráno a zase se na vás budu těšit příště u nového videoreceptu. Ahoj!